Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás v Dominikánské 8 na večeru, který jsme nazvali Sudečtí a Karpatští Němci, katolicismus, nacimaci, vyhnání. Máte to krásně na projekci před sebou. Tento večer navazuje na jednak reví salve číslo 423 Slovensko. To jsou ti Karpatští Němci. A Sudečtí to vysvětlí Norbert Schmidt, redaktor reví salve a spolueditor se Zuzanou Matysovskou tohoto čísla. Dnešní večer má ještě jednu souvislost, ta je u Salvátora, to taky Norbert prozradí. A jako obvykle nás čeká hodinu asi moderované debaty a potom půl hodiny diskuze s vámi tady přítomnými, případně ze streamu prostřednictvím kanálu YouTube. A po tomto večeru bude ještě tam takový bonus, ale to taky nechám na Norbertovi, aby to prozradil a pozval nás. A vítám naše hosty, vzácné, vlastně docela zdaleka, nebo z takového širokého rozpětí, ale jejich představení už taky nechám na moderátorovi tohoto večera. Dobrý večer, Benedikte, moc děkuji za přivítání a dnešní téma je vážné, dnešní téma je možná aktuální, měli bychom se z těch dějin dostat vlastně k dnešku. To je takový cíl pro nás všechny debatující, aby jsme nezůstali v těch historických okolnostech, ale bez nich to vlastně nejde. Chceme se ptát na to, jak souvisí náboženský probuzení, katolicismus, nacionalismus, jak to může vést k totalitním antidemokratickým tendencím, jak vlastně to dokonce, to splynutí katolicismu s nějakým fašismem, nacismem, jak se to vlastně, kde se to bere, co se vlastně dělo. Před druhou světovou válkou vlastně tady na území bývalého Československa žilo na 3 miliony českých Němců, žili na Slovensku, žili v Čechách, v takzvaných Sudetech, to byl takový ten pás, ta podkova kolem našich hranic a potom v Praze, v Karpat, na Slovensku, to byly tři jazykové ostrovy. A když skončila tragédie druhé světové války, byli vyhnáni a také vlastně skončil ten multikulturní svět střední Evropy, prvorepublikového Československa. Co se vlastně mezi těmi českými Němci dělo? Jaký byl jejich náboženský život? Jak probíhala ta postupná politická radikalizace? To jsou témata dnešního večera a máme opravdu tu čest tu mít skvělé hosty. Já začnu, budeme postupovat z východu na západ při představování, ne ze západu na východ. Jo? Takže máme tu Michala Švarce, po mé pravici, to je historik, slovenský historik, je vědeckým pracovníkem Historického ústavu Slovenské akademie věd, je také kurátorem, spolupracovníkem Muzea kultury karpatských Němců v Bratislavě, to je hned pod hradem, kdybyste někdy byli v Bratislavě, tak je to takové malé, krásné muzeíčko, strašně zajímavé, tak se tam dojděte podívat. Pana Švarce znám z mnoha publikací, skvělých publikací, textů, právě co se týká té problematiky karpatských Němců, dějin a právě té radikalizace a toho, co se vlastně dělo před druhou světovou válkou. Jsou to skvělé texty, sahněte po nich. Potom přivítáme ho. Děkujem pěkně, dobrý večer prajem. Jaroslav Šebek, toho tady v sále všichni znáte, je český historik a publicista, působí v Historickém ústavu Akademie věd České republiky, věnuje se zejména politickým, sociálním a církevním dějinám 20. století. Připomenu z mnoha jeho knih právě ty, které se týkají tématu Za Boha, národ, pořádek, to je skvělá knížka, určitě na to všichni si to přečtěte, sáhněte potom, a nebo Mezi křížem a národem. Spolupracuje s Českou televizí, s rozhlasem, je členem Rady Českého rozhlasu a pro mě je Jaroslav jeden z těch historiků, který dokáže věci vtáhnout do současného kontextu. Nebojí se médií, nebojí se vystupování, nebojí se paralel a mám ho proto moc rád a jsem moc rád, že přijal pozvání na tento večer.
Nejvíc ze západu přijel Albert Peter Rettmann, milý to host, teolog, etik. Mezi lety 2002 a 2009 působil také na Katolické teologické fakultě jako proděkan, profesor teologické etiky, dlouhá léta byl také poradcem Německé biskupské konference pro otázky bioetiky, migrace. Migrace to je vlastně jako bylo, to jeho hlavní téma, působiště, to centrum vlastně v tomto období jeho života. Potom působil také jako ředitel sítě katolických nemocnic, byl to top manažer představenstvu konzorcia, který měl pod sebou na 15 000 lidí, takže člověk, který umí teoreticky přemýšlet, ale umí také prakticky řídit ohromnou organizaci. Nedávno, teď působí v podstatě jako coach, jako poradce takových velkých firem, malých firem, stará se o osobní i firemní strategické rozvoje a podobné otázky, ale to téma mu zůstalo, katolicismus, společnost, smíření, Čechy, Němci, protože je od roku 2022 také předsedou právě sdružení Ackermann Gemeinde, které nám i představí během tohoto večera. Takže srdečně vítám, Alberte. Vielen Dank. Díky moc. Sudečtí a karpačtí Němci a Češi a Slováci. Téma, které spojuje náš panel. A já bych se úplně na začátku jednoduše zeptal, jak jste k tomu každý z vás došli, k tomuhle tému. Jak se vás tohleto téma vlastně jako chytlo? Jak se vás dotklo? Jak si vás vybralo? Pane Švarci, já bych možná začal u vás. V roku 1992, ještě jako student gymnázia, jsem se dostal, sami do ruk dostala publikácia popredného slovenského historika Dušana Kováča, Nemecko a nemecká menšina na Slovensku 1871 až 1945. Tuto knihu som si prečítal s veľkým záujmom, nadšením. O rok neskôr som začal študovať na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici kombináciu história a germanistika. No a v podstate tejto téme som sa postupne začal venovať, čo by ako archivár v štátnom archíve Banská Bystrica, kde som spracoval z obdobia prvej Československej republiky fondy, ktoré sa týkali, ktoré boli z proveniencie spolku Karpatenverein, ktorý mal svoju pobočku v Banskej Bystrici. No a neskôr som sa potom postupne dostal vôbec k problematike dejín Nemcov v prvej polovici 20. storočia na Slovensku a pri tejto téme som v podstate už, teda som v nej ponorený už viac ako 20 rokov. A když zaškrábeme pod to jméno Švarc, máte tam nejaké předky? Ťažko povedať, pretože pátranie po predku si nechávam až na čas, keď budem už v dôchodku. Tak to musíme udělat ešte jednu debatu. Jaroslave, prosím tě, jak jsi se k tomu dostal, k tomu řádu, pořádku, k sudeckým Němcům a tak? No tak nejprve jsem se dostával k sudeckým Němcům a to souviselo do velké míry s mojí konverzí ke křesťanství, nebo spíše samozřejmě ke katolické víře. A já jsem tedy konvertoval v prostředí Jizerských hor a tam jsem často chodíval kolem těch rozbořených hřbitovů, které byly plné německých jmen. Navíc tam bylo spoustu kostelů, které samozřejmě měly třeba architektonicky ty velmi typické německé rysy. A v té době, tedy na začátku 90. let, mě právě zajímalo, jaké ty osudy v minulosti tito lidé měli. A proto jsem se vlastně dostal tomu tématu, které bylo vlastně pak pro mě dost stěžejní na konci 90. let a to byla právě otázka vztahu sudeckých Němců ke katolicismu, ke křesťanství
A bylo to vlastně jedno z těch mých témat, kterému jsem se dost do hloubky věnoval. Také jsem při té příležitosti v podstatě poznal i lidi z Ackermann Gemeinde, takže měl jsem i to štěstí, že jsem jakoby mohl pak ještě se setkat i třeba s řadou pamětníků, kteří ještě zažili tu dobu mezi světovými válkami. Děkuju, k tomu se určitě dostaneme. A Alberte, Petře, ty sice máš německý jméno, ale se sudeckými ani karpatskými Němci, myslím, nemáš nic společného. No, desítky let jsem s nima právě nic neměl společného a já jsem se spíš desítky let vyhýbal těchto lidí z těch organizací vyhnaných ze Slezska, ze Sudet a tak dále, protože jsem vnímal, že takový revanšistický přístup, který zastupovali tyto organizace, není můj přístup. A já jsem vždycky chtěl, abychom v Evropě společně, žili společně a ne zase vyhrávali v těch starých v té staré historii. A toto téma bude pro mě velmi živý od té doby, že jsem tady začal pracovat jako profesor, že jsem vnímal, no já tady chci žít mezi Čechy a normálně, a jsem vnímal, že jsem ale Němec, no za to nemůžu, ale jsem, no. A v té době jsem potkal poprvé to sdružení Ackermann Gemeinde a jsem vnímal, že jsou i jiné organizace vyhnaných, kteří jako Ackermann Gemeinde od začátku, čili už od 50. let minulého století, se snažili stavět mosty. A to bylo zase moje téma a je moje téma. Děkuju moc, tohle to rozvineme určitě a ještě jako ten vstup takový, o čem se vlastně bavíme. Já jsem včera hledal na internetu, tak jsem našel tuhletu starou mapu z roku 1925. Je nadepsaná jako německý národní a kulturní prostor, tak jenom je vidět. Nelekněte se, že to celý Čechy jsou vyšrafovaný jako... Německý kulturní a národní prostor. Na Slovensku jste trošku na tom líp. A tohle vlastně tady je pak jako milosrdnější mapa. Jo, tyhle jsou. Jo, ale pojďme si povídat vlastně, o čem se bavíme. Jo. O čem, co jsou to sudečtí Němci, co jsou to karpačtí Němci, v nějaký krátce, jestli byste to mohli přiblížit. Já možná začnu Jaroslave tebou. Jestli bys to mohl, ne v přednášce, určitě o tom můžeš mluvit 2 hodiny, ale třeba 3 minuty, 5 minut. Ano, velice, velice rád to ve stručnosti vysvětlím, nebo pokusím se vysvětlit, protože nakonec ten pojem sudetský Němec je v podstatě ideový konstrukt. Není to něco, co tady bylo odjakživa. Dá se říct, že ten pojem v zásadě vychází z určité snahy vytvořit jednotný koncept, na kterém by se Němci v českých zemích dokázali sjednotit. Protože do té doby to bylo tak, že byli Němci vnímáni jako Němci v českých zemích, v Čechách, na Moravě, ve Slezsku. A na konci 19. století, na začátku 20. století, kdy se skutečně ten národnostní boj v českých zemích i v rámci tedy Habsburské monarchie vyhrotil, no tak tady přišel jeden z německých politiků, jmenoval se Franz Jesser, byl to senátor německé nacionálně socialistické strany později, protože tady bych jenom připomněl, že totiž vlastně to, ten německý nacionální socialismus začal skutečně v Sudetech. Tam totiž vznikla jako první strana
na začátku 20. století Deutsche Nationalsozialistische Arbeiterpartei. A on je to vlastně už trošku kousek k tomu, co vzniklo ve 20. letech v Německu, tedy daleko silnější strana Nationalsozialistische Arbeiterpartei, tedy NSDAP. A právě ten Franz Jesser jako první použil ten termín sudetský Němec a bylo to v podstatě na základě toho, že on sjednotil vlastně takhle jakoby institucionálně Němce podle geografického názvu Sudet, což je v podstatě geografický název, který vlastně vůbec nesouvisí s nějakým politickým názvem. Ale velice se to ujalo a pak už to v podstatě bylo vlastně to označení, kterými se pak Němci po roce 1918 začali takto definovat. A stávalo se to taky na Prahu, protože ta velká komunita Němců byla taky v Praze, že jo? Jako, já jsem čet teď takový krásnou knížku o Franzi Kafkovi, kde se popisuje rozdíl mezi těma pohraničníma oblastma a tou Prahou, kde se popisuje, že ta Praha, ten německý milie bylo spíš liberální, spíš jako otevřený a to pohraniční milie bylo takové nacionalističtě. To máš pravdu, Norberte. Je fakt, že tady v podstatě to pořád byli ty Prager Deutschen, tedy praští Němci. A pak byl dokonce ještě vlastně ten Iglau Sprachinsel, tedy jihlavský jazykový ostrůvek, který se taky v zásadě nedefinoval jako sudečtí Němci. Skutečně bylo to vlastně tak, že sudečtí Němci byli vnímáni jako ti, kteří žili v těch pohraničních oblastech, což znamená v Krušnohoří, pak samozřejmě v Jeseníkách, na Šumavě, a pak samozřejmě částečně na jižní Moravě. Takže tohle to byly skutečně ty sudečtí Němci. Ale dá se říct, že opravdu jako ten pocit té jednoty, že my jsme sudečtí Němci, nastal až v roce 1933 pod vlivem událostí v Německu. Jak to vypadalo na Slovensku? Podobně, jako v případě sudeckých Němců, tak aj pojem karpatský Němci alebo karpatský Němec je umelý politický konštrukt z druhej polovice 20. rokov 20. storočia. Prvýkrát sa pojem karpatský Němci objavuje v diele geografa Raimonda Kaindla v roku 1911 a tento pojem sa vzťahoval na Němcov obývajúcich karpatský oblúk, ktorý sa nachádzal ho v vtedajšom historickom Uhorsku. No a neskôr sa vlastne tento pojem zúžil na Nemcov žijúcich na Slovensku a na podkarpatskej Rusi. A mal to vyslovene politickú konotáciu, pretože tá hrstka nacionalistov sa potrebovala nejakým spôsobom vymedziť voči tým tradicionalistom, ktorí aj po zániku historického Uhorska stále nazerali na Budapešť ako na svoje hlavné centrum. Nemci na Slovensku v 20. storočí žili v podstate v troch sídelných oblastiach. Boli to vlastne takí typickí Insel Deutsche, ostrovní Nemci. Bolo to v Bratislave, na západe krajiny a okolí. Ukazujú, to je tady to, tou šipečkou. To je vlastne Vinohradnická oblasť na juhovýchodnom úpetí Malých Karpát a na v západnej časti Žitného ostrova, čo je najúrodnejšia časť Slovenska. Potom na Spiši. Terajšieho východného Slovenska. No a tretí taký významnejší ostrov bol v stredoslovenskej oblasti bývalých banských miest, Kremnica a nemecké, dnešné nitrianské Pravno. Dali by se vyhmátnout nějaký jako rozdíly vlastně mezi těma dvouma jako sudetskýma a karpatskýma Němcima, třeba co do počtu, nebo jestli byste tohle dokázali přiblížit. Ty jste říkal, že ta orientace byla spíš jako na Vídeň? Nebo...
Dokázali bychom? No, já si myslím, že rozhodně v počtech byli jednoznačně naprosto dominantní a převažující sudetští Němci. Tedy pokud budeme používat tenhle ten konstrukční vlastně, nebo konstrukt, protože samozřejmě bylo to taky do jisté míry dlouho heterogenní prostředí, protože nebyli to jenom vlastně praští Němci, kteří měli určité jako jiné naladění, ale byli tady ještě vlastně i brněnští Němci, taky jako poměrně důležitá enkláva. Takže já bych řekl, že oni měli daleko větší sebevědomí vstupovat do těch půtek národnostních, než měli ty karpaští Němci. Jak to vidíte? Ne? Karpatskí Němci, zostaneme při tomto termíně, byli početně oveľa slabší. Byla to komunita, která čítala tak maximálně 150 tisíc duší. Vlastně ještě v období existencie Uhorska v podstatě títo Němci o sebe nějak navzájem nevěděli. Nějaké také kontakty skôr také volnejšie existovali medzi Bratislavou a Spišom o existencii nejakej nemeckej sídelnej oblasti v oblasti stredného Slovenska. Títo ľudia, či už z Bratislavy alebo zo Spiša, spod Tatiera ani nechyrovali, však napríklad v roku 1920 Škarpaten Post, týždenník, ktorý vychádzal v Kežmarku, objavil, že aj na strednom Slovensku žijú nejakí Nemci. No a vlastne každý z týchto ostrovov si pestoval tú svoju vlastnú identitu, lokál patriotickú. Markantné to bolo predovšetkým na Spiši. Veľká časť týchto spišských Nemcov ešte za Uhorska sa dobrovoľne asimilovala. A časť vlastne tejto spišsko-nemeckej elity slúžila ako úradníctvo, či už na lokálnej úrovni, ale z radov spišských Nemcov zišlo aj viacero ministrov uhorských vlád. Dá sa povedať, že v období rozpadu historického Uhorska Nemci v Hornom Uhorsku stáli v podstate pred zánikom, pred asimiláciou. Děkuji. Alberte Petře, nechci tě zkoušet z historie, jo, ale jakou část vlastně těch Němců zastupuje Ackermann-Gemeinde? Nebo z čeho to vzniklo? No, založena byla Ackermann-Gemeinde katolickými sudeckými Němci. A to bylo právě po válce, že se různé komunity z různých provincií se začaly organizovat v Německu, protože samozřejmě stejně, jak se tady už necítili úplně přijatí, se ani v tom novém Německu se také necítili přijatí. A teď je to trochu jinak, teď je ta síť, ve které se pohybujeme jako Ackermann-Gemeinde, je trochu větší, ale původně je založena sudeckými, katolickými sudeckými Němci. Děkuji. Já by to bylo takový přijatelnější nebo představitelnější, tak vám chci ukázat takový můj aha efekt. Když jsem byl právě v tom středním Slovensku, v tom nitranském Pravnu, jak jste to teď zmínil, tohle je nitranské Pravno, tak tam najednou uprostřed toho vedle nitranského Pravna máte kalvárii, takový krásný soubor, kostelíčků, kapliček. A já, když jsem tam byl, tak jsem najednou jako měl pocit, že jsem někde v Algoj, jo, nebo v Tyrolsku. Je najednou jste někde úplně vlastně jinde. A když se začnete do toho místa jako vciťovat, začnete si o něm číst, myslíte si, že to je nějaké místo z 19. století třeba, ale pak, když otevřete mobil, kouknete se do Wikipedie a na další místo, tak zjistíte, že to je soubor, který vznikl v roce 1934. Vznikl tak, že si nechali právě třeba takovéhle obrazy z té křížové cesty naprojektovat v Mnichově,
v Linci, jsou to vlastně čistý německý importy kulturní, přesazený vlastně do toho německého nebo slovenského prostředí. A je to jako, tam vlastně vidíte veškerou tu tragiku a veškerou vlastně celý to téma, který dneska vlastně probíráme, tak tam se mi objevilo, že je tam vlastně vpitý do architektury, do přírody, do topografie, do města. Je to neskutečně malebný, krásný, okolo jsou hory, je to dobře opečovávaný soubor, ale ten vznik je možná signifikantní. Já bych možná jako pars pro toto, bychom se mohli podívat do těch dějin, jak tohle to vzniklo. Tady jsem našel původní starý obrázky právě z toho roku 1934, kdy oni to postavili právě tímhletím způsobem, že si nechali radit těmi Němci z opravdového velkého Německa, kdy dokonce proběhl při tom svěcení tohohle souboru první katolikem tak karpatských Němců. Byla to velká událost, bylo tam na 15 000 vlastně lidí. A pojďme si o tom možná něco blíže říct, protože je to strašně zajímavý. Jeden z páterů, který to organizoval, tak ve svých pamětech píše, že to byl úspěch, který vedl k posílení tým karpato-německé strany. Páter Steinhübl, že to byl neskutečný jako sebeuvědomění, že tam přijeli ti Němci jak z Bratislavy, tak vlastně z té Spiše. A že jediná potíž byla v tom, že museli Slovákům vysvětlit, že to je opravdu německá záležitost, že se toho nesmí zúčastnit. Pane Švaci, pojďte nám něco ještě trošku víc o tom povědět, co se to tam vlastně jako najednou dělo a zrodilo. Minimálně tam byli zastoupeni určitě. No. Byla místná štátná správa a takisto je samospráva, protože... A biskup byl slovenský, myslím. Ano, Blaha, Banskobystrický, keďže to vtedy vlastně spadalo, a vlastně aj spadá, no vtedy spadalo německé právno, Deutschproben pod diecézu v Banskej Bystrici. Bola to iniciatíva dvoch německých kňazov, farárov Jakoba Bauera, kniaza Stužiny z nedalekej obce, ktorá je vzdialená asi 6 km od nemeckého Pravna, a Josefa Steinhübla. Steinhübl bol o niekoľko rokov mladší ako samotný Bauer. O Bauerovi sa vtedajší súčasníci vyjadrili, že to bol taký snílek, kdežto Steinhübl bol pragmatik a rýchlo sa z neho vypul aj nemecký nacionalista, ktorý práve v roku 1934 vstúpil do Karpatendeutsche Partei. Išlo vlastne, keď to tak môžeme zhrnúť, išlo o politickú stranu, ktorá má svoje korene v druhej polovici 20. rokov minulého storočia. A išlo vlastne prvo o združenie, malú skupinku nacionalistov pochádzajúcich predovšetkým z Bratislavy, doplnenú o skupinu sudeckých Nemcov, ktorí na Slovensko začali už vlastne po vzniku spoločného štátu hojnejšie prichádzať začiatkom 20. rokov 20. storočia. Pomáhali budovať Deutsche Kulturverband v nemeckých obciach na Slovensku, Turnverein a ďalšie spolky, a nakoniec vlastne z tohto malého krúžku nemeckých nacionalistov, ktorí sa nejakým spôsobom potrebovali vymedziť voči tým hungarofilným tradicionalistom, vznikla strana v roku 1929, ktorá si dala za cieľ politicky zjednotiť vlastne všetkých Nemcov na území Slovenska a Podkarpatskej Rusy na etnickej báze. Práve tu na fotografii je Josef Steinhübl, človek, ktorý študoval teológiu tu v Prahe aj v Olomouci. Neskôr v roku 1925 bol vysvetený a zaujímavé, že ako kaplán nastúpil do čisto slovenského prostredia, do slovenskej Lubče, nedaleko Banskej Bystrice, Bystrice môjho rodného mesta. No a
potom od roku 1932 působil prvo jako administrátor, neskôr jako farár vo viacerých německých obciach a je vlastně takým prototypom německého nacionalismu. Jako jeden z mála z prostredia tých autochtónnych Nemcov bol zastúpený vo vedení tej strany. Agitoval vlastne za Karpaten Deutsche Partei, ktorá sa dostala do volebnej, predvolebnej koalície zo Sudeten Deutsche Partei a neskôr od roku 1935 v podstate sesterskou stranou väčšej Henleinovej strany. A v politike bol aktívny Steinwebel, veľmi aktívny do roku 1945, keď potom dochádza k istému zlomu medzi ním a Francom Karmazinom, ktorý je na fotke po Henleinovej lavici. Podľa je Karmazin a podľa je Henlein. Karmazin vlastne patril medzi tých sudetonemeckých etnomanažérov, ktorý prišiel na Slovensku z roku 1926. Bol to človek, ktorý bol mal blízko k združeniu Kameradschaftsbund. To bol vlastne spolok mladých sudetonemeckých konzervatívcov, ktorý mal veľmi blízko k filozofii viedenského sociológa Otmara Špana. Takže takové rychlé nacionální uvědomění, sjednocení, katolická aktivace a pak okamžitě v podstatě během několika měsíců až let příkon vlastně k NSDAP a k politice Třetí říše. Ano, tam to malo v podstatě velmi rychlý spád. Vlastně nacionalisti začali být potom vlastně dominantní v tom tej nemeckej Parteienlandschaft od polovice 30. rokov a tradicionalisti boli čím ďalej tým viac na ústupe. No a v podstate roku 1938 bol takým kľúčovým zlomom Anschluss Rakúska, keď veľká časť slovenských Nemcov začala prechádzať vlastne na pozície nacionalistickej Karpaten Deutsche Partei, ktorá sa potom v maji 1938 otvorene prihlásila k nacionálnemu socializmu. A samozrejme, nebol to jediný prúd, ale bol to najsilnejší. Popri tých tradicionalistoch ešte mali práve v oblasti stredného Slovenska pomerne silné pozície aj komunisti a časť týchto komunistov potom stála aj za slovenského štátu v opozícii proti Karmazinovi a čas z nich sa aj aktívne zúčastnila slovenského národného povstania. Jak to, Jaroslave, prosím tě, vypadalo u nás v těch Sudetech? Ta jakoby katolická náboženská aktivace a nacionalismus, jak tohle to spolu souviselo, jestli to má taky takhle viditelnou úzkou vazbu, jako třeba v tom prostředí těch karpatských Němců? No dá se říct, ale že přece jenom to naše české prostředí je trošku složitější, protože tady totiž ten dominantní proud, který byl výrazně nacionalistický, nebyl zprvu ten katolický. To byl totiž ten proud, který se združoval na základě tělovýchovných spolků, což byl například právě tady i zmíněný Deutscher Turnverein. V jehož čele, nebo jedním z těch hlavních členů byl právě Konrad Henlein. A byly to právě takové ty takzvané turnfeste, tedy vlastně takové ty tělocvičné akce. Nakonec, když se podíváte například na ty nacistické týdeníky, třeba z doby těsně po nástupu Adolfa Hitlera, tak tam samozřejmě je ten důraz na kult síly, na kult vlastně té fyzické krásy a podobně. Takže tohle to vlastně byly ty prvopočátky německého nacionalismu, tedy ten vlastně tělovýchovní aspekt. Navíc tady byla ta složitá situace v tom, i třeba, že část právě těchto nacionálních Němců nebyla katolického vyznání, byli to evangelíci, což byl například Konrad Henlein, ale například také neblaze proslulý Karl Hermann Frank. Tedy tohle to byly vlastně ty vůdci, jo, té nacionalizace. To byli evangelíci,
Nebo to byli tedy lidé, kteří byli bez vyznání, nebo vyznávali právě skutečně spíš takový ten panteistický pohled na svět. Právě se tady propojovala úcta k přírodě, úcta vlastně k tělovýchově. Ale pak tady byl vlastně i ten Kameráčasbund, jak zmiňoval kolega, ten byl silný i tady v českých zemích. A tohle to byly vlastně ty komponenty, z nich se původně začala vytvářet Sudetoněmecká strana. Nebylo to a priori tak, že Sudetoněmecká strana od počátku hned byla nacistická, protože ten Kameráčasbund byl skutečně spíše konzervativní než nacistický. Ale je fakt, že postupem se ta strana nacizovala, nejenom, že byla nacionalistická, ale ona se i nacizovala, protože tam skutečně tu hlavní roli pak přebírají lidé jako Karl Hermann Frank a další. Ale právě v této době, ve 30. letech, v polovině 30. let, taky ten obrodný proud sudetoněmecké, hlavně katolické mládeže, intelektuální mládeže, se totiž začíná přibližovat k sudetoněmecké straně. Protože velká část sudetoněmeckých katolíků stále ještě byla pod vlivem těch tradicionalistických katolických představ a nakonec ten nacionální socialismus nebyl pro sudetoněmecké katolíky, třeba duchovní starší generace, moc přijatelný. Nakonec proti německému nacionálnímu socialismu vystupoval i Vatikán. Ale mladší generace, jak věřících, tak kněží, zdůrazňovala, že nemůžeme zůstat, kdybych to parafrázoval, nemůžeme zůstat stranou velkého národního sjednocování a i katolíci se musí přidat ke Konrádu Henleinovi. Jestli si to dobře pamatuju, tak jsem v tvé knize četl, že všichni němečtí bohoslovci v Praze potom volili sudetoněmeckou stranu. Tak to byl takový skandál, který se odehrál v roce 1938. To už tedy bylo opravdu v té závěrečné fázi. Totiž velká část řeholníků byla na straně Henleina. Byli to například benediktíni v Bromově, kteří vlastně byli tím ovlivnění. Byli to i někteří františkáni a byli to právě i studenti teologie. A je fakt tedy, že opravdu v roce 1938 zhruba těch 30 bohoslovců toho posledního ročníku, kteří měli být svěceni na kněze, tak se stali členy sudetoněmecké strany. A s tím pak nesouhlasil ani nuncius, ani samozřejmě někteří ti sudetoněmečtí katolici, například litoměřický biskup Weber. A vlastně teprve poté, co tedy složili, ono to vlastně je antimodernistická přísaha, o čem hovořím. Jo? Tam vlastně jenom na vysvětlenou od vlastně začátku 20. století vždycky kněz před svěcením musel skládat takzvanou antimodernistickou přísahu, že se zdrží všech nauk, které tedy neodpovídají katolické nauce. No a oni vlastně v té antimodernistické přísaze se zřekli i vlastně toho nacionalismu. Ale bylo to jenom formální, protože pak samozřejmě po svěcení, které proběhlo, šířili tu nacistickou ideologii dál. Mohli bychom zkusit vyhmátnout ty mosty, po kterých, jako ty ideový mosty. Ty jsi něco chtěl, promiň? Já bych rád dodal, protože z východu do západu, to, co říká Jaroslav, to bylo velmi podobné i v Německu na volbách v roce 1934. Je to vidět opravdu na mapách, kde měli nacionální nacisté, kde měli většinu a to bylo právě ne v těch katolických oblastech. Zajímavý je ale opravdu to, o čem jste začali mluvit, co vede vlastně k tomu, že na jedné straně je v křesťanské víře potenciál k odporu vůči takovým hnutím,
A co vede k tomu, že se aktivuje ten potenciál podpory nacionalismu? Zřejmě jsou oba aspekty odvodnitelné i náboženskou ideologií. Ale co vede k tomu, že jedni interpretují křesťanskou víru tak, že k tomu nikdy nemůže patřit nacionalismus, a druzí říkají, to, co říká nacionalistické hnutí, odpovídá našemu přesvědčení z víry? To je přesně ta otázka, kterou jsem chtěl položit. Co jsou vlastně ty mosty, které vedou do těchto hnědých bod? Co jsou ty perličky, co se zneužívá a co jsou opravdu třeba nějaký důvody, který vlastně tyhle ty lidi mají, ty mladí lidi, progresivní lidi, mají vlastně v hlavě. Já tedy promítám ještě jednu věc, možná z toho německého Pravna, tam v roce 1934 současně s tou Kalvárií taky zřídili tenhle ten pomník padlým německým vojákům z města, asi 75 lidí, co zemřelo za první světové války, tak postavili pomník a je tam Kristus král, jo, což je vlastně jako takovej ten ústřední symbol tohodle militantního katolického jako nasměrování. Pojďme se možná odpíchnout do toho symbolu a pak si dostat tím ostatním mostům. A tak kdo budete? Nemusíme postupně. Tak jestli můžu, tak svátek Krista krále, jenom pro jako uvedení do problematiky, byl zaveden teprve v roce 1925. Takže příští rok to bude teprve 100 let. A je fakt, že totiž ten symbol Krista krále hlavně sloužil k tomu, aby znovu, a to byl vlastně i cíl papeže Pia XI., který ten svátek zavedl, tak on chtěl, aby znovu vlastně se katolická církev stala dominantní silou. Protože musíme si uvědomit, po první světové válce přichází první velká vlna sekularizace, dochází vlastně k tomu odkouzlení světa, jak hovoří sociolog Max Weber. A v podstatě i ta prezentace toho Krista jako toho vůdce, Krista krále, který tedy je ten hlavní tedy vládce světa. Samozřejmě u některých lidí, a to je právě možná ta zajímavá otázka, u některých lidí toho nacionálně autoritativního zaměření vzbudila vlastně dojem, že to je přesně ten obraz Krista, který jim imponuje. To znamená, že tady se pak i mezi těmi katolickými jako obnovnými hnutími prosazuje ta teologie, která zdůrazňuje právě ty maskulinní typy křesťana, to znamená vlastně i kult toho vůdce, protože i Kristus je náš vůdce. Takže takhle vlastně zjednodušeně se tady jakoby vytváří právě ten most, jak si říkal Norberte, k tomu autoritativnímu chápání. A pak je teda ale zajímavé to, že pro velkou část Němců skutečně ten Kristus král je ten, jak si ho tady prezentoval, tedy člověk, který je vlastně dost militantní a vlastně symbol toho vůdcovství, ale pak totiž třeba zajímavé mezi Čechy, mezi českými katolíky se prosazuje kult Krista krále, který je vlastně naopak tím protipólem těch vůdcovských autoritativních snah. Uh-huh. Tedy Kristus král jako demokrat. Jo? Uh-huh. Což je zajímavé, že v podstatě tady bych řekl, že to v podstatě souvisí s tím, že pokud se ale opustí vlastně ten evangelní princip křesťanství, tak velmi snadno se křesťanství jako idea a ideologie může stát skutečně konstruktem, který slouží k posilování nenávisti. To bezesporu. A to je právě, a to teď říkám jako teolog, jeden z těch důvodů, proč musíme velmi opatrně zacházet se symbolama, když mluvíme o Bohu. Ano. Protože každý symbol má konotace. A pak jsou použitelní, můžeš je prostě zneužívat, anebo používat. Zneužívat ke špatným cílům,
anebo používat k dobrým cílům. Ale kdo je ten, kdo definuje, co je dobrý a co je špatný? Každopádně odvodňovat politiku náboženstvím je velký nebezpečí i pro to samotné náboženství. Každopádně, když mluvíme o Bohu lidskýma symbolama, takovými obrazama, musíme si vždycky říkat pozor, vždycky je Bůh mnohem větší než to Nikolaus von Kus, Nikolaus Kusanus, mnohem větší než to, co můžeme o něm mluvit. Já jsem se například před rokem jsem se hádal s mým doktorandem, biskupem Tomášem Holubem, jak používal obraz ztracený ovečky v rámci jeho pastorace pro znovu sezdaný rozvedení. Tak jsem mu říkal, pozor. Ten symbol má nějaký význam, ale řekni mé ženě, že je ztracený ovce, tak to nepřijde úplně dobře. Ale to znamená, když používáme v teologii, anebo když mluvíme o Bohu symboly, jako Kristus, jako král, musíme být velmi opatrní, co je s tím myšlení a musíme být opatrní, abychom nezneužívali teologii jako ideologii na odvodnění konkrétních mocenských poměrů. Já bych se konkrétně teraz trošku venoval právě tomu změněnému Steinbiblovi, ako vlastně v jeho případě viedla cesta k nacionalistickej strane. Slovenskí Nemci, pokiaľ išlo o konfesionálne rozloženie, tak asi 60% Nemcov na Slovensku sa hlásilo ku katolickému vierovyznaniu a približne 40% k evanjelickému a bolo ešte 9000 osôb, ktorí sa hlásili k izraelickému náboženstvu. Steinhübel v roku 1932 odišiel ako administrátor na faru do Turca, do nemeckej obce v Rícko, nemecký Münichwies, a išlo o obec, ktorá bola jedna z najchudobnejších, najbiednejších v rámci toho nie práve najbohatšieho regiónu. No a to vlastne, čo tam uvidel, tú biedu, to sociálne utrpenie tých obyvateľov, tak toho vlastne podnietilo bojovať za tých ľudí, intervenovať a v podstate jediný, kto prejavil aký taký záujem, bola práve tá karpatsko-nemecká strana a tým pádom sa on v roku 1934 rozhodol, že vstúpi ako kňaz do tejto strany, dá sa do jej služieb a vlastne takýmto spôsobom sa vlastne u ňoho prebudil ten jeho národný cit. A veľmi rýchlo vlastne potom prešiel na pozície nemeckého nacionalizmu. Stal sa jedným z hlavných agitátorov strany práve v oblasti stredného Slovenska. Vlastne aj vďaka nemu karpatsko-nemecká strana v roku 1935 v podstate zvíťazila v tejto oblasti. A Steinhübel bol určite charizmatickou osobou. Vedel veľmi dobre rečniť, vedel veľmi dobre manipulovať s davom a čo mi tak utkvelo, v jednom zo svojich prejavov, tuším, že to bolo už v roku 1938, keď sa chystali obecné voľby, posledné slobodné voľby pred druhou svetovou vojnou, tak kde si v jednej z týchto malých obcí v okolí Kremnice povedal, že aj keby na Henleinovej kandidátke boli všetci čerti, Nemci a nemeckí katolíci musia voliť jedine tú správnu Henleinovú stranu. Další mosty mě napadá vlastně jako situace Němců v Čechách, že v Československu. Situace možná vůbec nastavení katolické církve k demokracii, papežská encyklika, vyzdvihující stavovský stát jako to ideální zřízení.
Nechci to teď jako úplně deklinovat všechny tyhle ty mosty. Napadá vás ještě něco takového, co vlastně... Albert už začal tu debatu o současných paralelách nebo o problémech, že ukázal, že vlastně to není jenom historie, je to vlastně věc, která může probublávat a probublává pravděpodobně i dneska. No, já si myslím, že zdaleka to právě není historie. Naopak je to bohužel tvrdá současnost a myslím si, že v současné době bohužel vedle těch mostů, které můžeme identifikovat v době třeba meziválečné, tak v současné době totiž tady jsou ještě další ohniska, které lze využít jako cestu k těm různým nedemokratickým proudům a to jsou sociální sítě, které samozřejmě v době meziválečné neexistovaly. A tady si myslím, že bohužel vlastně řada křesťanů může být ovlivněna právě tím pojetím té víry, nebo možná spíš pseudovíry, která v podstatě zaměňuje křesťanství za ideologii. Takže dá se říct, že i v současné době můžeme být svědky, že pokud je tady vlastně postaven třeba národ a jakoby ta nacionální otázka jako vyšší než ta univerzální, což byl vždycky problém u všech těchto katolických nacionálních hnutí, že v podstatě křesťanství v zásadě je univerzální náboženství, které tedy překonává nejrůznější rozdíly, nejrůznější hranice je vlastně náboženství univerzální pro všechny kontinenty. Ale v okamžiku, kdy se ta univerzalita postaví vlastně jako na druhé místo a tím hlavním tedy leitmotivem křesťanství se stane nacionalismus, tak samozřejmě ten problém okamžitě vybublá. Jakmile se stane křesťanství ideologií, tak už jsme vlastně na cestě do pekla. Ano, jednoznačně, já jsem úplně u tebe s tím, co říkáš. Ale já se ptám, co vede k tomu? Co vede k tomu, že jedni, kteří se odvolávají na stejnou knížku, na tu Bibli, přijdou k úplně jiným názorům a v těch základních otázkách, to není jenom nějaká vedlejší otázka, než druzí, kteří říkají taky, my se odvoláváme na stejnou knihu, na tu Bibli. A dennodenně sloužím mši, že jo? Prosím? A dennodenně sloužím mši a poslouchají liturgická čtení. A to vnímáme i ve větším. Na jedné straně velká angažovanost křesťanů pro lidská práva. Na druhé straně zneužívání křesťanské víry pro nacionalistické cíle. A občasem to zoufali. A já se samozřejmě ptám, co děláme i uvnitř. My jsme předtím trochu diskutovali a já jsem trochu provokativně říkal, lidi, kteří zastávají takové nacionalistické názory proti lidským právům univerzální, už nepředstavují má církev. Tady máme schisma. A teď říkám to trochu osobně. Občas opravdu ani nemám sílu, ani nemám chuť se takovýma názorama zabývat. Ale co se děje, kdybychom u takové věty zůstali a tím skončili? Pak se stane přesně to, co jsme už někdy měli a co pořád víc máme v našich společnostech, že jsou skupiny, kteří už vůbec nejsou schopni spolu mluvit. My jsme to vnímali, řekněme, i na té katolické fakultě v posledních měsících, v posledním roce. Jsou skupiny, kteří už vůbec neumí spolu komunikovat.
každý se pohybuje ve své bublině. A každý říká, my představujeme tu správnou interpretaci katolické víry. A upřímně řečeno, my jsme i vzhledem na naši hierarchickou strukturu moc v katolické církvi snad necvičili demokratický diskurs. Ale můj nárok je nepřestat s tím, že ti říkám, no, souhlasím s tebou a nechme ty ostatní. Ne, já chci diskutovat, se hádat tvrdě, ale férově i s lidma, kteří mají jiný názor. To jediné, co už nechci, je, aby tato diskuze byla ukončena mocí. Na Slovensko se určitě dostaneme, ale Jaroslave, ty jsi chtěl bezprostředně reagovat. No, já jsem chtěl právě reagovat na to Slovensko. Aha, výborně. Protože výborně. Právě na Slovensko, na aktuální Slovensko, jo, protože teď jsem vlastně dělal takový větší rozhovor pro slovenské katolické noviny a tam právě jsme se dostali samozřejmě i k té atmosféře, která je po atentátu na Fica. A tam já mám vlastně z té situace slovenské, ale ne, že by to nebylo stejné jako v Čechách. Jo, jenom naštěstí tady nestřílíme zatím po premiérovi, naštěstí. Takže tady totiž mám dojem, že se v podstatě dostáváme do takové spirály, kterou jsem vlastně pozoroval při těch výzkumech ve 30. letech, a to je banalizace násilí. Že v podstatě násilí najednou se stává zcela přijatelnou normou pro lidské vztahy. Mám na mysli samozřejmě to verbalizované násilí, mám na mysli to právě násilí v prostředí těch sociálních bublin, ale jak se ukazuje, tak vlastně je velmi tenká hranice mezi tím, kdy se verbální násilí stane násilím i fyzicky. A tady bych řekl, že velmi důležitou roli, ale bohužel tedy ne úplně zatím roli, kterou zvládají, mají třeba i ti biskupové hierarchie, protože samozřejmě vycházím z toho, že katolická církev je hierarchizovaná struktura a tady právě mají tu důležitou roli biskupové a další církevní hodnostáři, kteří by právě měli ostře nebo jednoznačně proti násilí vystoupit. A ne tak, že některé násilí se hodí a některé násilí se nehodí. Mám na mysli třeba zcela konkrétní situaci na Slovensku, kdy v roce 2022 došlo k tomu známému útoku na ty příslušníky homosexuálů v klubu Tepláreň. A tam vlastně velice ostudně se někteří biskupové zachovali v tom, že začali vlastně ten čin nějakým způsobem omlouvat. Myslím si, že žádný biskup slovenské, na Slovensku, katolické církve, rozhodně nespochybňoval útok proti Robertu Ficovi, nebo neomlouval ho. Jo? Takže tady je vidět, že prostě i biskupové by si měli uvědomit tu svoji zodpovědnost a nebýt jenom právě v atmosféře kulturních válek, protože i kulturní války nakonec můžou plodit to násilí. Jak to vidí Michal Šván? Právě to by som na kolegu Šepka nadviazal, bol to trnavský arcibiskup, ktorý sa vyjadril v tom zmysle, že v podstate si za to môžu sami, že sa niečo také prihodilo. A takisto časť politickej scény sa vlastne k tomuto otrasnému činu, ktorý sa stal v oktobri 2022, postavila veľmi, veľmi vlažne a neodsúdila to ten teroristický čin, ktorý sa stal naozaj s takou razanciou, ako by sa žiadalo. Potom sa samozrejme rozprúdila v slovenskej verejnosti debata o tom, že či ľuďom z komunity LGBTI plus poskytnúť práva vo forme, teda vyššie práva vo forme registrovaného partnerstva, žiaľ táto debata
skončila, išla naozaj veľmi dostratená a ešte viac vyhecovala už aj tak dosť napätú náladu v slovenskej spoločnosti a časť vlastne dnešnej vládnej koalície si potom na tejto téme postavila svoju predvolebnú kampaň, ktorá nakoniec, ako ukazujú výsledky parlamentných volieb, z 30. septembra minulého roku bola aj úspešná. Jak vlastně máte ještě na Slovensku tu otázku, jak je živá nebo zpracovaná vlastně tato kolaborace katolíků s fašistickými autoritativními režimy. Že? V Německu ta debata je poměrně rozsáhlá, v katolické církvi došlo tam i k nějakém dokumentu, vlastně biskupové se vlastně k tomu postavili. Jednohlasně. U našich biskupů jednohlasný prohlášení. No já se prostě ptám na ten postoj, a trošku vím odpověď, vlastně k tomu slovenskému štátu a současné katolické církvi. Slovenský katolický episkopát se doteraz jasně nedištancoval od ľudácké Slovenské republiky v období druhé světové vojny. A takisto sa doteraz jasne nedištancoval od Josefa Tisa. K tomu niečo v podstate dodať. Já bych jenom dodal, že i vlastně lidé, kteří byli vnímáni jako důležité figury protikomunistického odporu v době tedy samozřejmě komunistického režimu, například Ján Chryzostom Korec nebo Alois Tkáč a samozřejmě jako částečně i ten Jan Sokol, i když tam právě si myslím, že byly už jako i kontakty se státní bezpečností v této době, no tak v podstatě pak, když se stali těmi úřadujícími biskupy, tak v zásadě vlastně vůbec nemluvili o slovenském štátě kriticky. Naopak vlastně s nimi jsou spojeny i ty výroky, které v zásadě celou tu fašistickou vládu omlouvaly. Právě, že udělala jako mnoho dobrého. Konec konců i Korec asi stojí za tou translací Josefa Tisa do srdce, symbolického srdce, jsme u toho zase katolické církve na Slovensku a to je Nitranský hrad. Ano, ale já bych jenom dodal jednu věc, že v podstatě tady je i ten problém, že my jako česká společnost se těžko zatím evidentně vyrovnáváme se situací kolem normalizace, protože myslím si, že částečně třeba s česko-německými problémy jsme se už za těch 30 let dokázali alespoň částečně vyrovnat. Rozhodně se, myslím, nerozhoří kolem česko-německých sporů taková bitva, jako třeba ještě v 90. Nebo začátku tohoto tisíciletí. Spíš se fakt více diskutuje o té normalizaci, ale na Slovensku v podstatě společnost ještě nedospěla k tomu, aby se pořádně vyrovnala po mnoha desítkách let se slovenským štátem. Je tam vlastně pořád určitá nostalgie po tom, že to byl vlastně ten první štát, který existoval. Ono sa to tiež ukazuje vypuklo na príklade biskupa Vojtašáka, ktorého časť katolíckej cirkvi na Slovensku stále dúfa, že sa spustí proces jeho blahorečenia, pretože táto časť vníma vlastne iba tú jeho tragédiu, ktorá sa odohrala po roku 1945 tým, že bol vlastne prenasledovaný komunistami a odsúdený vo vykonštruovanom procese na mnoho rokov tvrdého žalára. Ale tá časť, samozrejme, keď sa povie A, musí sa povedať aj B, ako keby vytesňovala čím bol Vojtašák pred rokom 1945, že bol vlastne súčasťou establishmentu ľudáckého režimu, bol členom štátnej rady, ktorá bola kvázi akousi druhou komorou vtedajšieho slovenského parlamentu a bol to človek, ktorý jednoznačne schvaloval deportácie židovského obyvateľstva do nacistických vyhladzovacích táborov. Já bych jenom tady navázal na pana kolegu, protože tady třeba vidím to, že důležité je teď zkoumat vatikánské archivy,
které jsou teď nově otevřeny z doby Pia 12. Protože teď jenom doporučuji k vaší pozornosti knihu, která vyšla loni, nebo předloni, od Johana X, což je ředitel Vatikánského archivu státního sekretariátu, tedy toho vlastně, řekl bych, hodně důležitého archivu vatikánského. A ten napsal právě knihu o některých aspektech politiky Pia 12. hlavně za druhé světové války. A on tam velice ostře odsuzuje právě činnost slovenských biskupů, včetně Vojtašáka. Protože souhlasím s kolegou, někteří slovenští historici velmi adorují tuto osobnost a chtějí, aby Vojtašák byl blahořečen, ale doufám, že právě ve Vatikánu už v současné době není ten vliv těch slovenských nacionalistů takový, jako byl ještě třeba za Jana Pavla II. Ono, ještě jak můžem, tu se ukazuje, jako keby to byla taká sústredená akcia istej časti katolíckých kruhov, pretože v súvislosti s beatifikáciou, teda beatifikácia Vojtašáka istým spôsobom súvisia s pokusom o blahorečenie Janoša Esterházyho. Pretože ako keby tam existovala nejaká tajná dohoda, že my vám podporíme toho, my vám zase toho. Jenom... A vlastne táto snaha spustiť znovu proces beatifikácie Janoša Esterházyho je už vlastne tretím pokusom a tentokrát tá iniciatíva nevychádza ani z Maďarska, ani zo Slovenska, ale z krakovskej arcidiecezy. Naťukáváme spoustu, otevíráme spoustu oken, spoustu dveří, jenom jako trošku, abyste věděli, že to souvisí stále s karpatskými Němci. Ten zmiňovaný Steinhübl byl poslancem slovenského štátu, byl prostředníkem mezi slovenskými biskupy, který jsou právě zmiňovaní, byl velice blízko tomu zmíněnému biskupu Vojtašákovi. A byl teda členem parlamentu, slovenského parlamentu. Takže my jsme vyčerpali čas. Asi máte dojem, že jsme ten oblouk opravdu jenom strašně rychle naštrtli. Doufám, že se nám ta skica aspoň trošku povedla, že máte nějaké tušení, jak ty věci spolu souvisí. V současné době existuje spousta skvělé literatury už. Na tu odkazujeme. A že ty věci jsou aktuální i dnes. Máme teďkon, možná jestli chcete ještě něco dodat, než otevřeme diskuzi, něco, co chcete třeba shrnout, aby jsme se neutápili v těch jednotlivostech. Já bych jsem len tak naskicoval ten vývoj, který potom začal do roku 1938 po Mnichovské dohodě, keď se slovenským nacionalistům podarilo dosiahnuť svoj politický cieľ autonómiu slovenskej krajiny a neskôr potom aj úspešnú secesiu od zvyšku republiky v marci 1939, tak vlastne hlavnú rolu v prostredí v komunite karpatských Nemcov zohráva práve zmienený Franz Karmazin a ním vedená Deutsche Partei, ktorá bola jedinou politickou organizáciou položená na vychádzajúce vlastne z nacionálno-socialistickej ideológie a budovaná vlastne podľa vzoru NSDAP. Išlo vlastne o pokus o totálne zglejšaltovanie celej nemeckej komunity, pretože preukaz Deutsche Partei vlastne legitimizoval zároveň aj príslušnosť k nemeckej národnosti. Samozrejme, nie všetci s týmto súhlasili, ale veľká časť Nemcov, takzvaná mlčiaca väčšina sa pridala na stranu Deutsche Partei. Malo to, samozrejme, neslo to viaceré implikácie, dochádza k zhoršeniu vzájomných vzťahov s majoritným slovenským obyvateľstvom a tá nemecká komunita je čím ďalej tým viac zapájaná vlastne do vojnového úsilia Tretej ríše. Jedným z takých symbolov je nábor mužskej populácie nemeckej národnosti na práce do Nemecka, alebo potom verbovanie mužov nemeckej národnosti do Waffen-SS. U koncu vojny toto číslo činilo viac ako 8200 osôb.
bojovali v rôznych frontových jednotkách, ale veľká časť, keďže nevyhovovali tým prísnym fyzicko-rasovým kritériám, bola nasadená ako strážni v koncentračných alebo vyhľadzovačných táboroch. No a koncom vojny potom v súvislosti s vypuknutím povstania na strednom Slovensku aj postupom frontu dochádza k evakuácii nemeckého obyvateľstva, ktorú organizuje Deutsche Partei v spolupráci s nemeckou okupačnou mocou a takmer 100 000 ľudí nemeckej národnosti odchádza z územia vtedajšieho Slovenska, či už do Nemecka alebo do Sudet. A potom len časť z nich sa vrátila na Slovensko po skončení druhej svetovej vojny. Ja bych rád řekl jenom jednu větu. Já si myslím, že právě tato historická reflexe je předpokladem pro to, abychom dnes žili ve svobodě a v situaci uznávání lidských práv. A jenom, a to říkám i z vlastních historických zkušeností po druhé světové válce v Německu, kde se tohle nestalo. Tato historie se vždycky vrací, když lidi nejsou schopni se dívat na to. A proto se v tom můžeme se vzájemně pomáhat. Já si myslím, že to je naléhavě potřeba se opravdu skutečně dívat i na ty tmavé fleky a epizody vlastní historie. A to na konci dělá lid silným. Já bych jenom dodal, že vlastně spíš obecně, že skutečně velkou zodpovědnost by měly mít právě jak církevní, tak i politické elity, intelektuální elity, aby dokázali naopak společnost sklidňovat, nikoli polarizovat, protože pak, když je ten džin nenávisti, násilí a nacionalismu vypuštěn, tak se těžko vrací do lahve a naopak velmi rychle může metastázovat do různých dalších oblastí ve společnosti. Děkuju a teď máme určitě před sebou asi 20 minut dotazů, nesouhlasů, reflexí. Vždycky se prosím vás představte, když budete něco říkat. Ptát se, prosím. Je tu ptát se, když tak můžete i v chatu najít vy, kteří to sledujete online. Jsme vás vyčerpali. Je to do toho. Moje jméno je Václav Růžek a já jsem chtěl říct, není to tady úplně otázka, ale připadá mi důležitá ta úloha té demokracie. A vlastně jsem si až možná tady při té diskuzi trochu uvědomil, že je strašně důležitý jako nebrát křesťanství jako ideologii, protože pokud budeme brát křesťanství jako ideologii, tak samozřejmě je to trochu v rozporu s demokracií, protože to, aspoň teda katolický křesťanství je teokratický asi spíš než demokratický, že jo? Nebo prostě, já nevím přesně, nejsem teolog, nedokážu tohleto přesně popsat, ale vlastně pokud budeme brát křesťanství jako nějaké niterné směřování, tak to v rozporu s demokracií jistě není, že jo? Takže mi připadá důležitý prostě jednak nebrat křesťanství jako ideologii a dát prostě tu šanci té demokracii, no. Když to tak řeknu. Chcete reagovat někdo? Já bych řekl, že jste to řekl naprosto přesně. A myslím si ale, že v podstatě není rozpor mezi tím hlásit se k demokracii v té podobě, v jaké ji máme zavedenou, a mezi tím hlásit se ke katolickému křesťanství. Tady si myslím, že skutečně žádný rozpor není a vždycky záleží na tom, jak právě ten jednotlivec křesťan k té interpretace svojí víry a svého tedy vztahu k Bohu přistoupí. Protože já si myslím, že skutečně autentické křesťanství, které je založeno na vztahu k evangelnímu Ježíši, je
skutečně naopak vlastně určitým mostem, který k té jakoby pluralitě a demokracii vede. Katolické křesťanství je jako hierarchické přece. Jo, a to je, já si myslím, že to je opravdu určitý rozpor, který je těžko vysvětlitelný. Vy jste to říkal na začátku i pro mě velmi správně. Co je v popředí víry? Je to dogma, anebo je to vztah? Když to je dogma, tak se hádáme a bojujeme o pravdě. A když to je vztah, tak si dáváme vzájemně svědectví o tom vztahu a pomáháme si vzájemně, jo, dobrý, už jsou pochybnosti, ale v tom si pomáháme vzájemně najít cestu k tomu Bohu, který je víc než všechno, co my o něm můžeme mluvit a říct. Myslím si, že ještě teda se na to zeptám jednou, klíčový je ten obraz Boha, že jo? Už jsme to tady debatovali u toho Krista Krále, jestli toho Boha teda vidíme jako toho vládce, jestli vidíme ho tím prizmatem toho absolutistického tatíčka na někde daleko, který nás hlídá dennodenně, anebo je to založený teda, jak jsi to říkal, na tom spíš ježíšovském vztahu k Bohu. A jak mluví Ježíš o Bohu? On vyprávěl historie, svědectví, léče lidí, osvobodil lidí od určité interpretace víry legalistický a pomáhal k tomu, aby zase našli vztah k tomu Bohu, který dává svobodu. A neříkám, že nemusíme se hádat i o pravdě, o Bohu. OK, ale co je v popředí? Pomáháme si vzájemně najít cestu k tomu Bohu, kterému stejně nerozumíme tady na světě. A jinak je opravdu dané to nebezpečí, velké nebezpečí, že se víra stane ideologií a ideologie je používaná i v politickém systému. Já si myslím, že to je opravdu hluboký zneužití víry. Tamhle vzadu. Zuzana Matysovská. Mňa by zaujímalo, akú rolu v tom procese ideologizácie náboženstva by mohli zohrať teologické fakulty. Mám za to, že racionálna reflexia nejak bráni práve tomu zneužívaniu, ale vieme, že to na Slovensku chýba a do istej miery aj tu v Čechách. Tak či aj v tomto nejaká historická skúsenosť, kde to fungovalo, alebo kde práve ta fakulta bola nejakou brzdou v tom zneužívaní politickom. To je Jaroslave na tebe. Jo? To si tak myslím. Jako tady šlo o to, že velká část, když se budeme bavit o meziválečném období, jo, o kterém jsme hovořili nejvíc, tak tady se ukázalo, že teologické fakulty nebyly schopné čelit tomu nárůstu nacionalizace a nedemokratizace. A zase to je ovšem rozdíl, protože na českých teologických fakultě, nebo na české teologické fakultě, samozřejmě v Praze, v Olomouci tehdy, tak přece jenom převažoval možná ten tradiční nebo tradicionalistický výklad teologie, ale v podstatě to byl výklad, který směřoval proti těm fašizujícím a nacistickým tendencím. Na německé teologické fakultě, protože tehdy byly teologické fakulty národnostně rozděleny, no tak tam byl docela silný vliv teologů, kteří přicházeli z Německa,
A byly to skutečně pak ale i výrazné teologické kapacity. A třeba Michael Schmaus, což byl vlastně pak velký teolog i třeba v západním Německu po druhé světové válce, no tak ale přicházel vlastně s tendencemi, které byly silně ovlivněny právě tím výkladem, jsme se bavili o tom Kristu králi, tím výkladem v podstatě, který si Krista a náboženství uspůsoboval potřebám německé nacionální a nacistické ideologie. A řekl bych, že právě teologické fakulty nemusí automaticky znamenat to, že budou čelit těm negativním tendencím výchovou kněží. Já si myslím, že v současné době je daleko důležitější, než tedy se soustředit jenom na teologické fakulty, vytvářet určité kreativní společenství, duchovní, intelektuální, samozřejmě částečně jakoby nějak vědecké a tam skutečně vést ten plodný dialog, který třeba v současné době předpokládá ona synodální cesta, kterou tedy nastínil papež František. Takže já si myslím, že je potřeba v katolickém prostředí vytvářet taková společenství, jako je třeba zase bych řekl Dominikánská 8, což říkám tradičně, anebo třeba Fortna, anebo další vlastně ty kreativní společenství. Nedá se říct, že ty teologické fakulty v současné době jsou zárukou toho, že tam bude se rozvíjet nějaký plodný dialog. Bohužel si myslím, že Katolická teologická fakulta v Praze je dokladem toho, že to naopak může být velice rigidní a řekl bych málo otevřené prostředí. Slovensko, jestli chcete dodat slovenskou perspektivu, nechcete. Já se k této otázce naozaj nevím kvalifikovaně vyjadřit. To je mimo můj záber profesní. Ospravedlňuji se. Jasně. Já jsem Miro Rozložník. Nedotkli jsme se teda ještě jednej témy a to bylo to vyhnání. Nějak tomu nedošlo pravděpodobně. Moderátor to trošku dal do závorek, protože to je tak ohromné téma, že můžeme udělat nějakou další debatu na podzim určitě, ale ptejte se dál, jenom jakože to bylo trošku... Mě by zaujímalo prostě, či se dá nějakým způsobem krátko zhrnout ten rozdíl toho způsobu vyhnání v českých zemích a na Slovensku, protože já mám ten pocit, že... keď to teda mám nějak jako velmi hrubo prostě jako rozlíšit, tak to vyhnání občanů německé národnosti v českých zemích bylo daleko tvrdší než na Slovensku. Jistým způsobem, keď to teda vezmeme i do úvahy občanů maďarské národnosti. Pokud vím, tak legislativně to bylo dané, ale mám pocit, že na tom Slovensku to přece jen nepriběhalo až tak tvrdě jako v těch českých zemích. Je to pravda? Myslíte si to, alebo bylo to rovnako? Jako... Je to v podstatě dané tím, co jsme tu už načetli, šlo o početnost těch komunit. Keďže německá komunita na Slovensku podle sčítania ľudu z roku 1940 čítala maximálně 130 tisíc ľudí. A ako som už spomenul, koncom druhej svetovej vojny prevažná časť tých ľudí sa ocitla mimo územia vtedajšieho Slovenska, aj keď na území obnovenej Československej republiky, lebo časť týchto evakuantov smerovala do Sudet, teda do českého pohraničia a tam sa stali aj svedkami divokého odsunu. Na Slovensku platili aj iné zákony, pretože prenasledovanie, internovanie Nemcov sa nedialo len na základe dekretov prezidenta republiky, ale na základe nariadení Slovenskej národnej rady.
A pokiaľ ide o ten tzv. Divoký odsun, tak na Slovensku, pokiaľ viem, sa odohral jeden jediný prípad. A to bolo vlastne dané aj tým, že Slovensko v podstate malo hranicu, nemalo priamu hranicu s Nemeckom, a pokiaľ išlo o porazenú Tretiu ríšu, tak malo spoločnú hranicu s Rakúskom. A jedinému takému násilnému aktu došlo v auguste 1945 a týkalo sa to Nemcov z obcí Most a Schildern, to je dnešná časť Dunajskej Lužnej, keď ich orgány doslova vyhodili na hranicu smerom do Rakúska na Berg a tam ich nechali na pospas svojmu osudu. Z tých evakuantov sa len malá časť potom vrátila naspäť na Slovensko a keď sa vracali, tak zistili, že ich domy, majetky už boli zabraté, či už presídlencami, či už sa spomínal z Maďarska alebo podkarpatskej Rusy, ktorú anektoval Sovietsky zväz, alebo zo severných regiónov. A veľká časť týchto ľudí sa potom ocitla v internačných táboroch a potom v rámci tzv. Organizovaného odsunu od roku 1946 bola potom vysídlovaná na územie okupovaného Nemecka. Do roku 1947 sa to dotklo necelých 33 tisíc osôb. Pokiaľ išlo od tých ľudí, ktorí mohli zostať a boli nemeckej národnosti, tak to boli ľudia, ktorí sa preukázateľne zúčastnili odboja. Čiže boli to väčšinou komunisti, ale aj viacerých z nich sa tiež dotklo násilné vysídlenie. Potom to boli ľudia, ktorí žili v etnicky zmiešaných manželstvách a potom to boli profesie, ktoré boli v povojnom období vyslovene nedostatkové. Suma sumárom, pri prvom sčítaní obyvateľstva, ktoré sa uskutočnilo v roku 1953, sa k nemeckej národnosti na Slovensku hlásilo necelých 5000 osôb. Samozrejme, mnohí si z pádnych dôvodov zatajovali svoju nemeckú národnosť a predpokladá sa, že na Slovensku mohlo zostať okolo tých 15 tisíc ľudí, ktorí vlastne patrili k tej nemeckej komunite. Ja som zapomnel dodať, že pán Michal Švác napsal knižku Evakuace Nemců ze Slovenska 44-45, respektive je spoluautorem, takže tam asi se můžete dočíst všechny tyhle ty data a reálie a strašné osudy. Já bych jenom možná doplnil ještě na tu otázku, že k některým násilným excesům proti Němcům nedocházelo v době toho divokého odsunu, ale už dřív, třeba v době Slovenského národního povstání. A pak je fakt, že skutečně velká část Němců tehdy už jakoby se ocitla v těch českých zemích a taky vlastně jeden z těch největších zločinů, který se odehrál, to byl masakr v červnu 1945 u Přerova na švédských šancích, no tak ten se týkal právě karpatských Němců. Jo. Kteří se vraceli. Kteří se vraceli, ano, přesně tak. Ano. Vlastně reagovat, protože to byli Dobšinčani. Já pocházím z Dobšinej, takže prostě vím, o čo se vlastně jednalo. Nebyl to potom ten důvod, že se tyto věci zastavily? Vlastně tím, že vlastně v tom Přerově prostě došlo k tým veľkým excesom, dokonca takým, že to bol československý nejaký úplne oddiel, ktorý zlikvidoval. To bol slovenský dokonce velitel, Pazúr. Pazúr, áno. Jo, to bol vlastne slovenský, tedy voják, ale nezastavili se kvůli tomu, protože další excesy se odehrávaly dál v létě, pak stačí třeba připomenout Ústí nad Labem, vlastně masakr Němců, poté se došlo k výbuchu.
Takže to bylo vlastně ještě v červenci 1945. Kdy se začíná zastavovat ten násilný divoký odsun, je až v okamžiku, kdy jsou tady vlastně dány rámce pro vysídlení odsun Němců postupu Rýmskou konferencí. To je vlastně přelom července a srpna 1945. Teprve tehdy se vlastně ty násilné excesy zastavují. Možná se můžeme tomuto tématu věnovat, Benedikte, někdy příště. Je to ohromné téma. Říkali jsme, že chybí reflexe slovenského štátu na Slovensku v určitých částech. Ta debata neproběhla. Stejné vakuum máme možná i na české straně právě, nebo podobné vakuum, nebo jsou tam bílá místa, nepojmenovaná místa, na kterých právě pracuje třeba i Ackermann Gemein, nadívám se na tebe, Alberte Petře, právě co se týká tohodle strašného období, co následovalo po válce. Ale to... i skupiny jako Antikomplex tady v Čechách. Ano. Jo, to je velká věc. Máte ještě někdo poslední otázku, že byste neusnuli, kdybyste odešli z tohoto sálu a nepoložili ji? Tak to je skvělý. Dneska usnete. Já jsem Nekopoldová a mě hodně zajímá to otázka židů, jak těch deportací, tak i těch záchranců židů. Bylo řečeno, že biskupové v podstatě souhlasili s deportacema, ale na Slovensku bylo poměrně dost těch záchranců a chtěla jsem se to, jestli jsou známé nějaké případy, kdyby naopak zase církev těm židům pomáhal, třeba v jednotlivých případech. To je další ohromné téma, ale děkujem za otázku. Prosím, jenom krátkou odpověď, protože tohle to je samozřejmě... Pokud jde o poměr k počtu obyvatelstva, tak počet udělených titulů, pokud jde o Slovensku, patří mezi ty nejvyššie. Určitě byly nějaké případy, pokud jde o záchranu židov katolickými kňazmi alebo laikmi, ale teraz má narýchlo nějaký případ nenapadá. Napadá ma případ v souvislosti právě s jedným německým kňazom z Kopernice, německý Deutsch Lita, keď v čase, keď začali deportácie zo Slovenska koncom marca 1942, tak sa mu podarilo vytiahnuť z transportu jedno dievča, ktoré predtým z rodiny obchodníka práve v tej Kopernice, ktorého Nemci potom na začiatku roku 1939, miestni Nemci vlastne z obce vyhnali. A samozrejme, to je veľmi zložitá problematika a nedá sa to takto jednoducho vlastne na to zodpovedať. Ešte než Jaroslave, ja jenom skrnu to, že vlastne bavíme sa asi o 60 tisícech lidí, židů, kteří byli deportováni ze Slovenska, respektive 70 tisíc židů. Já bych když, být, když, když 70. To bylo přes 70 tisíc. Ta prvá fáze deportací trvala od konca marca do takmer konca oktobra 1942 a dotýkalo se to viac jako 57 tisíc lidí. Velká část z týchto deportovaných skončila v Lublinskej oblasti. Prvo v tzv. Tranzitných getách a neskôr potom od júna do polovice júna smerovali transporty priamo do likvidačného tábora Sobibor. A druhá časť deportovaných potom končila v táborovom komplexe Auschwitz-Birkenau. No a potom po vypuknutí, po okupácii krajiny Nemcami koncem augusta 1944 začala druhá vlna deportácií a tá zasiahla okolo 12 tisíc osôb. A to se bavíme o tom, že v čele státu je katolický kněz, v poslaneckých lavicích sedí poslanci, katolický kněží a tak dále. Ale to je opravdu zase další ohromné téma, Jaroslave. Ale já jenom vlastně bych doplnil to nějaké konkrétní jméno, protože
velmi důležitou roli sehrál tehdy Banskobystrický biskup, a teď hlavně myslím na dobu kolem porážky Slovenského národního povstání, tedy podzim roku 1944, kdy z jeho iniciativy se vlastně podařilo skrýt jak odbojáře, kteří se vlastně skrývali před nacisty, tak i právě příslušníky židovské národnosti, aby se nedostali gestapu do rukou. Takže Banskobystrický biskup v té době sehrál velice pozitivní roli. Jo, byl to jeden z mála biskupů, který také vystupoval v tom demokratickém a nikoli v nacionálním duchu. Takže děkuji vám za to, že jste poslouchali, za dotazy, a především děkuji panelistům za účast a za jejich názory. Pěkný večer. Platforma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 koruna se shlédnutí videa. Předem vám děkujeme.